Teďka předám slovo panu starostovi, panu Pavlovi. Dobré dopoledne, jenom krátce. Rád jsem přijal pozvání mezi vás na síči, u vás se něco děje, tak určitě to bude zajímavé. Když jsem tady byl hodně, tak to bylo nejen dramatické, napínavé, ale byla to i přehlídka připravenosti chránit naše zdraví, životy a majetky. A doufám, že v příštím roce se budete setkávat zase na takových pěkných soutěží a nevěděl zase. Takže já se vám zkusit dobře.87 u prvního startujícího LDA Kuřim. Thank you.
se 41.34 na levém terči, pravý proud sražen v čase 40.47. Na základně se připravuje SDH Račice. Tasov. Sražený v čase 35.67, levý terč sražen v čase 23.33.